každou, která nese ovoce čistí, aby nesla ovoce více. Vy jste již čistí díky slovu, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, pokud nezůstane ve mně, tak ani vy, pokud nezůstanete ve mně. Já jsem vinná rehla a vy ratolest. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce, neboť bez mě nedokáže se nic. Jestliže někdo nezůstane ve mně, bude odhozen pryč jako ratolest a uschne. Pak budou rozbírány, hozeny na oheň a spuří. Jestliže zůstanete ve mně a má slova zůstanou ve vás, proste o cokoliv chcete a stane se vám to. Když ponesete hojné ovoce, bude tím oslaven můj Otec a budete moji učedníci. Jako Otec miloval mě, tak jsem i já miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, tak jako jsem já zachoval přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem vám pověděl, aby má radost byla ve vás a vaše radost, aby byla dokonalá. Toto je mé přikázání. Milujte jedni druhé, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátelé. Vy jste moji přátelé. Děláte-li, co vám přikazuji. Nebudu vás už nazývat služebníky, neboť služebník neví, co dělá jeho pán. Vás jsem ale nazval přáteli, neboť jsem vám předal všechno, co jsem slyšel od svého Otce. Já jsem si vybral vás, ne vy mě. Ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce, a vaše ovoce, aby zůstal, aby vám Otec dal, o cokoliv ho poprosíte v mém jménu. Toto vám přikazuji. Milujte jedni druhé. Slyšeli jsme slovo. Chvála tobě, Kriste. Oh.